Sekundární ring volby. Prvé kolo. Pojď, Patrik! Pojď, Adam! Pojď, pojď, Adam! Pojď, pojď, Adam! Dobře, dobře, pojď! Dobře, pojď, Adam! Pojď, pojď, Adam! Pojď, Patrik! Druhé kolo. Ale já se tam počítí a to je otočí. Dobře, dobře, Adam, pojď! Dobře, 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 pojď, dobře, Adam. Výborně, výborně, pojď. Pojď, Aďo. Pojď, Adam. Adam, zrychlí. Výborně, pojď, pojď. Bio, bio. Pojď, Adam. Pojď. Spodek, spodek. Spodek! Spodek, teď! Povol! Spodek, Paťo! Výborně! Teď, teď, Adam! Pojď, pojď! Pojď! Jelej! Tak a teď! Pojď! Výborně! Spodek! Tvrdě! Pojď! Pojď, Adam! Pojď, pojď, pojď! Dělej furt hlavou, furt, furt! Dobře, dobře! A zadní, zadní, zadní! Zadní!
Adam, tvrdě! Tvrdě! Pojď! A teď! Dobře, pojď! Spodkem, spodkem! Pojď, Adam! Ruce nahoře! Adam! Hej, Adam, pojď! Pojď, Patriku! Pojď, Paťo! Adam, pojď, pojď! Pojď, Patrik! Dobře, pojď, teď! Teď, dělej, dělej! Dobře, teď! Spodek, spodek! Teď! Dobře! Z uhybu! Zvedák, zvedák, Adam! Adam, závěr! Pojď! Pojď, Adam! Pojď, Adam! Pojď, Adam!